Hello, yo, já jsem Peterino. Jelikož zas nevím, co mám točit, tak dnes to bude zase bedvorsky. Doubles na Hypixel. Takže pokud, guys, máte nějaký téma, které chcete vidět ode mě, tak napište do komentářů, já velice rád nějaké takové téma natočím. Protože já nemám co teďka točit, proto jsem natočil tohleto bedvors duo, který nemá vůbec žádný content. A i tak jsem ho dal na main channel. Tak jo, Team Eat vypadá velice strong a Yellow už na nás jde, bacha na tu týpku. Já stavím. Amen. Speed. Kde? On je tady. Watch your head? Jde tam druhej? Nejde. Dobře, tak to jsem přidělal ten týpek. Já to nedám. Já nemám nůžky. Oni jdou po mně. A já jsem je chtěl nabejtit a zabít je. Ale druhého nedám. Týpku to dáš, kámo, já jsem ho nahitoval. Nice, týpku, yeah. Aha, vy tam fajtíte. To help note. Kde je ten druhej? Tady je ten druhej. Já ho zabijem. Ono má zlaté jabko sežaté. On má lepší armor. Ale i tak, já se ho nebojím. A umřel jsem. A blude na nás. Já ho stihnu ještě ubránit, ten týpek, to je po něj. Já si rychle kupujem bloky. Ježíš, neboj se, já jdu po něm. Vidíš, mám ho. Jo a jinak, guys, pokud chcete vidět víc takové herní video, kde skoro jen hrajeme for fun, tak rozhodně doporučujem se kouknout na můj second channel, kde vydávám hlavně videa, které jsou jen for fun. Já ho půjdu vzezat. Nice. Ne. I'm sorry, teammate, ale on žije ještě. Dýchy dal, teammate. Vzpomeň si na svou lásku, kterou nemáš. Vzpomeň si na svou milovaného, kterého nemáš. Vzpomeň si na svou rodinu, která tě nemá rád. Radši už nespomínej na nic. Bacha záda. Teammate, zvládneš to? Teammate, už ti jdem help. Dobře, tak nic. já jedu pro nějaké diamanty. Kámo, ty diamanty jsou na strašně demilném místě. Počkej, já se k ním musím dostat. Gas, I wanna step on the gas. Oh my god, nice. Já se ho bojím, kámo, mám diamantový armor třeba. Dobře, mám teammatea, to zvládnem. Je tady White, který má horší armor. Jsem ho nahitoval. Ty po něm nejdeš? Já jsem šel z blízšího cest. Fireball. And fireball. Oh, hezky jsem odpinknul. Tak, let's go. I can't block it. Oh, bacha. Nice. Bacha další. Kam já mám trochu málo. Já umřu. Jede další, bacha týmejte, jede další. Já ho nedám, ne. Tak jo, můj třetí teammate. Oh, čau, sour foosball. I like chicken nugget. Same. Let's go, všichni má rád chicken nugget. Máte rádi chicken nugget? Pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte odběr. Kam jde ten týpek? A on jde útočit, hezky pěkně. A jdu mu pomoct, on spadl do vojdu totiž. A Pink vypadá velice silně, takže je... Já jsem si myslel, že má diamantový armor. Tak, já mám sekeru, ale on je tam týpek, on tam stráží. A nevím, jestli ho dám. Dobrý, mám ho. Nice, mám ho! Nikdo na nás zatím nejde asi, doufám. A každopádně můžeme zautočit na White, který je přesně tady vedle. Let's go, a já mám ještě dostatek bloku, takže můžeme na ně útočit. Nikdo na nás zatím nejde asi. Co děláš, týpku? Pady do vojdu. Ten druhý už je taky tak. O ne. Kámo, jak dlouho jsem už takhle sám nenatáčel videa. Já reálně už jsem strašně dlouho takhle nenatáčel sám videa třeba. Já jsem třeba, no, extrémně dlouho jsem nenatáčel takhle mini herní videa sám. Naposledy ještě na second channel. A měl to celkem úspěch, guys. Děkuji vám moc. Já už jsem zapomněl, jak komentovat sám při videjkách. Já jsem pokaždé zval jiné youtubery, či měl jsem v té chvíli prostě nějakého druhého youtubera. O, já ho trapnu, lol. A druhý týpek, to mám taky. Ne! Bro, já tě zhodím, máš TNTčko. Jo bro, what's up? Teammate, nechceš mi pomoct? Ne, já se ne! Doufám, že nás nejde, ale... No jde, kámo, jde. Ale tohohle týpka ubráním. Nice, ubránil jsem ho. Jde druhej. A má TNTčko, toho taky ubráním. Neubránil jsem ho, ne, on nespadnul. Teammate, ty to dáš, že on má TNTčko, nesmíš ho pustit k nám. Teammate? Co jsi dělal, teammate, ty jsi umřel. Fakt, že jo, on umřel. Teammate, pomoc! Jo. Já mám pustý dole. To si asi neuvědomíš, ale ten na nás další. Ono už je tady. Co děláme?
Kolik jsem už za tohle hru dal killů? Ne, můj tým je umřel. Aqua, pojď mi pomoct. Aqua, pojď mi pomoct. O, já jsem to klačnul. Utíkej, Petře, nemáš hápka. Máš jenom 3 srdíčka. Dobré, máš jednoho dole. Dobrý, on nejde po mě, já si jdu rychle koupit za té hápko. Takže armor. Tak něco mám. Něco málo mám, hele. Mám fireball dokonce. Nejde na mě zatím jiný tým, takže dobrý. Týpek po mě jde. Já ho asi fireballem nedám. Fireball! Kamo mi dává kombo.